Dobrý den, přátelé. Je čtvrtek v prvním týdnu roku 2022 a navíc 6. A to vše je umocněno tím, že k vám připlouvá monitor, váš průvodce mediálním prostorem a pokud možno nikoli v tím mainstreamovým. Je šestý leden, je šestý den roku, jak překvapivé, že? Je ale třeba upozornit na to, že 6. ledna roku 1584 skončila v Čechách platnost juliánského kalendáře, po pondělí 6. ledna následovalo podle gregoriánského kalendáře úterý 17. ledna. Dnes je navíc svátek tří králů – Kašpar, Melichar a Baltazar. To jsou jména tří králů, kteří dle Bible a středověké pověsti navštívili Ježíše po jeho narození jsou patrony poutníků. Tak se nejdříve podívejme na Kašpara. Kašpar je varianta jména Kaspar nebo také Jasper. Je to mužské jméno aramejského nebo perského původu a vykládá se jako nosič, strážce pokladů, pokladník, v perští je Ganzabara. Jméno s největší pravděpodobností pochází z akačtiny, ze slova Gizbar, s významem klenot. V moderních jazycích má jméno řadu podob. A teď se podíváme na Baltazara. Ten má i svoji mutaci a to v podobě jména Baltazár, ovšem nemá žádný ženský protějšek. Baltazar nebo také Baltazár, je mužským křestním jménem s babylonským původem. Jméno se vyvinulo z babylonského Belšakár, a dá se přeložit jako ochraňuj život krále nebo Bůh ať ochraňuje život krále. A nakonec si dáme Melichara. Mužské jméno Melichar nemá, tak jako Baltazar, ženský protějšek. Můžeme konstatovat, že toto jméno se vyskytuje jenom sporadicky. Má hebrejský původ. Vzniklo z hebrejského jména Melchior – které se významově překládá jako král světla, nebo také můj král je světlem. Tak to bychom měli tři krále. A na řadě je podívat se do historie. Tak například v roce 1349 se na tři krále vrací Karel IV. z bitvy u Kresčaku. A když tak vidím, co se ve světě potažmo v Evropě děje, tak si myslím, že by se neměl zapomenout na 6. leden 1940. Tehdy došlo k masové popravě Poláků v Poznani. Jestli ti vrazi byli nacisti, nevím, ale byli to Němci. A podívejme se do roku 1943. Tehdy Heinrich Himmler vydal směrnici o provádění poprav v koncentračních táborech. Tak. A teď se ještě podívejme na pranostiky vážící se k dnešnímu dní. Napočítal jsem jich 16, ale kdo ví, kolik jich ještě je. Tak alespoň dvě. Ta první praví: Na tři krále, o dále. A ta druhá to doplní: Zima stále. Tak, a teď už se vydejme do mediálního světa. Monitor právě vyplouvá. Nejdřív si vezmeme kruce zvědavce, ve kterém vyšel překlad úvahy Paula Greiga Roberce. Starý rok odchází a s rokem novým možná přichází válka. Dvě otázky se člověku na prahu roku 2022 derou na mysl. První otázkou je, zda se občané západních států dokáží ubránit snahám, aby jim za kouřovou clonou zaaranžované covidové pandémie byly ukradeny jejich občanské svobody. Jestliže se občané těmto snahám neubrání, stanou se občany států policejních. Otázkou druhou je, zda Západ projeví dost inteligence k tomu, aby pochopil legitimní bezpečnostní zájmy Ruska. Jestliže se tak nestane, pak bude moc Ameriky v případě lepším ochromena a v případě horším, západní svět ve víru nukleární války zanikne. Šojgu na rozšířené obrané radě a za přítomnosti prezidenta Putina 21. prosince 2021 oznámil, že soukromé vojenské společnosti usídlené v oblasti Doněcka připravují provokaci s použitím chemických zbraní. A že cisterny s dosud neidentifikovaným chemickým materiálem byly přepraveny do měst Avdivka a Krasny. Dále řekl, že 120 představitelů PCMS, to jsou ty soukromé vojenské společnosti, kteří provádějí výcvik ukrajinských zvláštních sil, taktéž už do oblasti těchto dvou měst dorazil. Šojgu dále prohlásil, Globální vojensko-politická situace se zhoršuje a napětí na západní a východní hranici Ruska je stále vyšší. Poblíž ruských hranic posilují USA síly svého předsunutého postavení, a ve východoevropských zemích je dnes umístěno zhruba 8 000 rotujících vojenských jednotek. Pokud jde o vojenské síly Spojených států v Německu, Spojené státy reaktivovaly tzv. divadelní palebné vedení, které synchronizuje palbu dělostřelectva a vojsk raketových, které bylo zodpovědné za použití raket středního doletu před rokem 1991 a byla též vytvořena nová armádní struktura, která bude vyzbrojena nejrůznějšími útočnými raketovými systémy. V Polsku se vytváří infrastruktura pro rozvinutí americké obrněné brigády. Pobřežní protiraketové základny vyzbrojené raketami Aegis budou brzy využitelné a podobné zařízení raket BMD v Rumunsku už bylo uvedeno do bojové pohotovosti. Rozvinutí tichomořského segmentu globálního raketového systému BMD je v běhu. Spojené vedení spojeneckých velitelských operací bylo zřízeno v Norfolku a s cílem řídit námořní komunikace v Severním Atlantiku a v Arktidě. Spojené státy a NATO důsledně zvyšují intenzitu vojenského výcviku poblíž území Ruska. Tento výcvik ve stále větší míře zahrnuje i strategické letectvo a simulované nukleární raketové údery na cíle v Rusku. Počet letů strategického letectva poblíž ruských hranic se více než zdvojnásobil. NATO věnuje zvláštní pozornost znovu rozvinutí jednotek svého východního křídla. Vojenská cvičení mají různé scénáře, a to včetně využití koaličních bojových skupin států, které nejsou členem NATO Gruzie, Moldavsko a Ukrajina proti Rusku. Žádostivost západní aliance zahrnout ukrajinské ozbrojené síly do svých vojenských aktivit ohrožuje bezpečnost, zvláště pak s ohledem na pokusy Kijeva řešit situaci na Domba silou. Vojenské využití ukrajinského území zeměmi NATO stále probíhá. Situace se zde zhoršuje dodávkami amerických spojeneckých vrtulníků, bezpilotních bojových vzdušných prostředků a řízených protitankových raket. Přítomnost více než 120 členů amerických soukromých společností ve městech Avdijivka a Priazovskoje v Doněcké oblasti byla spolehlivě prokázána. Zřizují palebné pozice v obytných domech i společenských zařízeních a připravují ukrajinské speciální operační síly a pravicové ozbrojené skupiny na aktivní nepřátelské činy. Ukrajinské vojsko neustává v ostřelování civilních cílů a pozic lidových milicí v Doněcku i v Luhansku s cílem vyprovokovat odvetu. K čemuž prezident Putin ve svém projevu dodal: Spojené státy operují nezávisle na právu a bez souhlasu Rady bezpečnosti OSN. A rád bych připojil pár slov k tomu, co zde řekl ministr Šojku. Jaká byla americká záminka pro bombardování Jugoslávie? Bylo to bombardování autorizováno Radou bezpečnosti? Kde je Jugoslávie a kde jsou Spojené státy? Američané zemi zničili. Jistě, Jugoslávie měla vnitřní konflikty a problémy. Ale kdo dal američanům právo vést vzdušné útoky proti jedné z evropských metropolí? Nikdo. Prostě se rozhodli tak učinit a jejich satelité z NATO s řevem a jásotem běželi v jejich stopách. Tolik tedy k mezinárodnímu právu. A pod jakou záminkou šel Washington do Iráku? Byl to údajný irácký vývoj zbraní hromadného ničení. Tak tam šli, zemi zničili a vytvořili líheň mezinárodního terorismu. Pak ale obrátili a řekli, že udělali chybu. Jejich výzvědná služba prý selhala. Skvělé. Zničili jednu zemi, protože jejich výzvědná služba selhala. To je vše, co řekli na ospravedlnění své akce. Samozřejmě ukázalo se, že žádné zbraně hromadného ničení v Iráku nebyly. Za to hromadně zničen byl Irák. A jak šli do Sýrie? Se souhlasem Rady bezpečnosti? Ne, dělají, co se jim zlíbí. A co chtějí, či se chystají udělat na Ukrajině, se neodehrává tisíce kilometrů od našich národních hranic, ale děje se to na zápraží našeho domu. Musí porozumět tomu, že my jednoduše už nemáme kam ustoupit. Jsou zde experti, sedí zde spolu s námi a já jsem s nimi v neustálém kontaktu. Spojené státy nemají zatím nadzvukové zbraně, ale my víme, kdy už je budou mít. A my máme smysl pro to, co se může stát. Až ty zbraně budou mít, dopraví je na Ukrajinu a využijí jako zástěrku. Což znamená, že je nepoužijí hned zítra, protože my už máme zirkon a oni ještě ne ale vyzbrojí těmito nadzvukovými zbraněmi extrémisty našeho sousedního státu a až budou mít za to, že okolnosti jsou příznivé, podnítí tyto extrémisty proti jistým oblastem Ruské federace, jako například proti Krymu. Opravdu si myslí, že my tyto hrozby nevidíme? Myslí si, že budeme nečinně postávat a dívat se na to, jak se tyto hrozby kolem nás jedna po druhé vynožují? A to je ten problém. My prostě už nemáme kam ustoupit. Válečné konflikty a krveprolévání absolutně nejsou naší volbou a nechceme, aby věci šly tímto směrem. Chceme využít politické a diplomatické prostředky, abychom problémy vyřešili, ale současně chceme mít při nejmenším jasně formulované legální záruky. A to je to, o čem všechny naše návrhy jsou. Dali jsme je na papír. A poslali je do Bruselu a do Washingtonu, a doufáme, že na ně dostaneme jasnou a zevrubnou odpověď. Existují jisté signály, že u našich partnerů je snad i ochota takto jednat, ale existuje i nebezpečí, že se pokusí naše návrhy utopit v moři slov, aby tak získali výhodu na stále pauzy a učinili to, co učinit chtějí. Aby to bylo jasné každému. Jsme si tohoto nebezpečí vědomi a víme, že takový vývoj věcí by šel proti nám. Těšíme se na konstruktivní a smysluplné rozhovory s viditelným výsledkem vedené v určitém časovém rámci, které by zajistili rovnou bezpečnost pro všechny. Komentář Paula Grega Roberce Představitelé NATO zatím dělají na Putinovi obavy o rusko dlouhý nos – Trumpův poradce národní bezpečnosti a neokonzervativní válečný čtváč John Bolton pozbuzuje k dalším provokacím proti Rusku, které, jak Putin jasně osvětlil, povedou k válce. S tím, jak končí rok 2021, nenaleznete v západním světě kousek inteligence a k mání je jedině žádostivost všech, kteří tento svět zastupují, ukázat Rusku, jak mohutné mají svaly. Když Putin říká, že Rusko už nemá kam ustoupit, říká tím idiotskému západu jasně i to, že Rusko došlo k hranici své schopnosti válce se vyhnout. My jednoduše už nemáme kam ustoupit, říká Putin, čímž míní, že Rusko udělalo zatím všechno, aby se vyhnulo válce a že je nyní na Američanech, aby od ruského zápraží odstoupili. Putin spoléhá na to, že Biden projeví dostatek zodpovědnosti k uznání legitimních ruských obav. Ale co když je Biden jen marionetka a vše rozhoduje vojensko-bezpečnostní komplex, který půjde i nadále za svými zisky, a to bez ohledu na to, že Putin je tentokrát rozhodnut neustoupit? co když zájem Washingtonu je omezen na destabilizaci Ruska v zájmu americké hegemonie a ruská bezpečnost je přesně tím, co se Washington snaží podkopat a nikoli zabezpečit. Rok 2022 může být rokem, kdy moc Washingtonu může být ochromena tím, jak si Rusko v zájmu sebeobrany své země vezme Ukrajinu a Čína si vezme Tajvan aby tak ukázala, kdo je v Azii pánem. A rok 2022 může být též rokem, v němž západní svět v nukleární válce skončí. A u tohoto tématu zůstaneme. Britští vojáci se připravují na útěch z Ukrajiny v případě ruské invaze. Britští velitelé vypracovali pohotovostní plány na stažení britských jednotek z Ukrajiny v případě ruské invaze, píše se na britském webu Express. Více než 100 britských vojáků je nasazeno ve výcvikové a poradní roli s polskými, americkými a kanadskými silami. Krok k utváření strategie evakuace následuje po vyjádření ministra obrany Bena Wallace, že je vysoce nepravděpodobné, že britské síly budou bojovat proti ruským jednotkám na ukrajinské půdě. Deník se odvolává na satelitní snímky americké společnosti Maxar Technologies. A podle těchto snímků se na Krymu objevila nová brigáda tanků a obrněné techniky. Spojené království to považuje za nezdravé znamení a rozhodlo se jednat. Moskva sice oznámila stažení deseti tisíc vojáků na původní pozice, ale britské velení se neuklidnilo, protože západní média tvrdošíně psala o tisících vojenského personálu na ukrajinské hranici. Moskva také zveřejnila změny v předpisech, které umožňují pohřbít mrtvé vojáky na místě, místo aby byla repatriována do Ruska. Velitelé britské armády mají provést úplnou revizi operace Orbital, aby zajistili, že veškerý personál Spojeného království může být bezpečně stažen, pokud Moskva zaútočí. Většina britských sil je umístěna v Javorivu, ve Lvovské oblasti, a odjedou směrem k polským hranicím kousek odtud, říkají zdroje. K hranicím zamíří také malý tým štábních důstojníků z hlavního města Kijeva, zatímco námořní výsadkový kádr v Oděse byl na Vánoce ve Spojeném království. Rozhodnutí o evakuaci učiní náčelník společných operací generál poručík Charlie Strickland. Daily Express píše Rozhodnutí o evakuaci učiní velitel společných operací generál Charlie Strickland zaměstnanci stálého společného štábu Northwood, hrabství Hertfordshire, jsou v bohotovosti a monitorují atmosféru, zatímco generál Strickland bude dostávat zprávy dvakrát denně. Nemůže přiznat, že se britští vojáci ocitli v pasti. Britští vojáci zorganizovali krátký výcvik pro ukrajinskou armádu v rámci mezinárodní podpory po agresi v roce 2014. Od roku 2015 britské síly vycvičily více než 21 000 ukrajinských vojáků v medicíně, plánování, logistice a pěchotě. V roce 2019 byla operace prodloužena do roku 2023 a rozšířena na účast Royal Navy a Royal Marines. Tyto jednotky připravují ukrajinskou flotilu čelit výzvám v Azovském moři. A teď se podívejme k bratrům Slovákům. Slovenský poslanec Luboš Blaha na Facebooku píše Vítejte na Slovensku v americké kolonii. Pokud americký voják znásilní Slovenku, nepůjde před slovenský soud, pokud zavraždí Slováka, také ne. Vyplývá to z vojenské dohody mezi Slovenskem a Spojenými státy, která činí ze Slovenska americkou kolonii. V případě méně závažných zločinů amerických vojáků americká armáda dokonce nemusí slovenské orgány ani informovat. Americký voják může všechno, Slovák nemůže nic. Mohou se zde chovat jako nadlidé, slovenské zákony na ně neplatí, jsou nedotknutelní nějaký vymlácený Rambo znásilní tvou dceru a ty se ve vlastním státě nedomůžeš spravedlnosti. A toto jde podepsané prezidentkou Čaputovou. Ministři nač s -Kokem budou řískat, že americké vojenské soudy je určitě odsoudí a že pokud se nějaký americký voják utrhne a někoho zmlátí, tak ho americká armáda jistě potrestá. Věří tomu někdo? Vzpomeňte si, jak američané ututlávali svoje zločiny ve Vietnamu či v Iráku, žili je na Assange dokonce mučí kvůli tomu, že jejich zločiny prozradil, to opravdu někdo věří tomu, že zločiny amerických vojáků někdo odsoudí. Slovenští občané přicházejí o ochranu vlastního státu, otroci ve vlastní zemi. Ještě jednou – Armáda cizího státu získává plnou suverenitu nad slovenským územím. Něco takového zde nebylo ani v roce 1968. To zde bylo naposledy v roce 1944 za přímé německé nacistické okupace, když zde gestapáci vypalovali slovenské obce a vraždili povstalce. Jak jinak nazvat obranou dohodu se Spojenými státy jako vlastizradu? pokud někdo předává suverenitu nad naší zemí cizí armádě, z definice je to vlastizrada. Hlavně, že ti to něco vyčítají Bělakovi. Však i UVKSČ v roce 68 říkalo, že pouze přišli naši spojenci a že to není navždy. I tehdy to prý bylo pro naši bezpečnost a obranu. Tehdy to vadilo. Teď ne. Americké tanky, se budou vozit po Slovensku a nemusí si žádat o povolení. Umístí se sem jakékoliv zbraně, namíří strategické rakety na Rusko a ani se nemusí obtěžovat, že by nám to oznámili. Staneme se bojovým polem a ani o tom nebudeme vědět. Bravo. Mimochodem, pokud vás americký transportér nabourá auto či narazí do vašeho plotu, nedovoláte se na Slovensku spravedlnosti. Můžete se nejbližším desetiletí dohadovat s americkou armádou, blahopřejeme. Neboť žijeme v kolonii a ne v suverénním státě. Obraná dohoda se spojenými státy je špatný vtip. Nač s Korčkokem dostali pokyn z Washingtonu a ten poctivě plní. Už i zmobilizovali své ideologické úderky a blahu s chmelárem už o 106 napadají svazájci z Infosecurity. Infosecurity je projekt bývalé naďové nevládní organizace Slovenský institut bezpečnostní politiky. Hned po nástupu Matovičovy vlády dostali přes 50 tisíc od státu a před pár měsíci přibyla další dotace přímo na Infosecurity. Nazývají to bojem proti informacím, ve skutečnosti je to napadání Blahy, Chmelára a každého, kdo kritizuje rusofoby a americké války. Každý, kdo chrání suverenitu a mír, je prý extremista. Svět podle Nadia a jeho poskoků. Nejnovější úloha Naďových svazáčků je hájit obranou dohodu se Spojenými státy. Prý na území Slovenské republiky nebudou moci USA provádět nic, co by se příčil zájmům, a znalosti Slovenské republiky. Ach, Vojtěch Tuka by to v roce 1944 nenapsal lépe. Ženou nás do války s Ruskem, dělají z nás terč, berou nám svobodu, berou nám suverenitu a američtí vojáci zde mohou páchat, co se jim jen zachce. Slovensko bude kompletně bezbrané. Toto je náš národní zájem. Nepřátelé, to je záda. Nesmíme to dopustit, obraná dohoda se Spojenými státy znamená ztrátu národní suverenity. Ludový štůr se v hrobě obrací. A teď Valentin Kasatonov ze Zvědavce. Plán na převzetí pozemské přírody globální elitou. Plán Velkého resetu, který oznámil prezident Světového ekonomického fóra Klaus Schwab. Předpokládá radikální restrukturalizaci globálního sociálního a ekonomického řádu. Šváb to nazývá přechodem od starého kapitalismu k novému, inkluzivnímu kapitalismu a osvobození lidstva od soukromého vlastnictví. Avšak, zatímco ruští komunisté před více než stolety odstranili soukromé vlastnictví výrobních prostředků, objektivizovali kapitál, čím zničili vykořišťování člověka člověkem, globalisté předpokládají zrušení osobního vlastnictví, to je vlastnictví určeného k uspokojování základních životních potřeb, bydlení, usedlosti, ošacení, domácí náčiní a tak dále. Ida Aukenová, členka tzv. Rady globální budoucnosti pro města a urbanizaci, která působí v rámci VEF, radostně prohlašuje: Vítejte v roce 2030, vítejte v mém městě, nebo spíše v našem městě. Nemám nic, nemám auto, dům, spotřebiče ani oblečení. Šváb si dává větší pozor na to, co říká ve své knize COVID-19 Velký reset z minulého roku, respektive z roku 2020. Říká, že lidé by se měli co nejrychleji zbavit touhy být vlastníky. V inkluzivním kapitalismu by se lidé měli stát uživateli. Bez práva vlastnit však neexistuje právo užívat. Někdo musí být vlastníkem, konečným správcem majetku aktiv. Šváb tuto otázku zamlžuje, ale z jeho slov je zřejmé, že za konečného vlastníka je považována globální elita. Hrstka lidí Zlatý milion již získala většinu ekonomické a sociální infrastruktury na celém světě. Zmocnili se tzv. duševního vlastnictví a většiny zemského podloží. Zlatý milion by rád zprivatizoval celý vesmír. O takových šílencích psal sovětský spisovatel science fiction Aleksandr Bejlajev ve svém románu Prodavač vzduchu. Poprvé vyšel v roce 1929. Jistý anglický podnikatel Bailey zorganizoval podzemní továrnu na zpracování atmosférického vzduchu, kde si za polárním kruhem na severu Jakutska. Továrna nejprve rozdělí vzduch na jednotlivé složky kyslík, vodík, dusík a helium a poté je přemění na hotové výrobky. Dusík se například přeměňuje na amoniak kyselinu dusičnou a kianamit. Hlavním produktem je skondenzovaná vzduchová koule, která obsahuje kilometr krychlový atmosférického vzduchu. Bailey se tak chystá vstoupit na trh se svými balóny a dalšími výrobky, ale tyto plány se naštěstí pro lidstvo neuskutečnily, továrnu zničila sovětská rudá armáda. Dnes vidíme, že skupina superbohatých chce Baileyho pokus v nějaké podobě zopakovat. Tito šílenci se snaží přivlastnit si tu část přírody, která dosud nepřinášela téměř žádný zisk, to jest bezpečněji zprivatizovat a zapojit do tržních vztahů. Pak bude moc globální elity nad světem nezlomná. 29. prosince 2021 Vyšel v Natural News článek s názvem: Globalistické korporace začínají zabírat zemědělskou půdu v Americe pod eminentním vlastnictvím, aby zastavili produkci potravin ve jménu boje proti změně klimatu. V článku se píše, že po celém světě brzy vzniknou společnosti poskytující ekosystémové služby. Ekosystémy jsou přírodní továrny, které pohlcují oxid uhličitý a další skleníkové plyny, recyklují odpadní vody a produkují kyslík a čistou pitnou vodu. Navíc zachovávají biologickou rozmanitost, genetické kódy milionů druhů živých organismů, fauny a rostliny, flory. A tyto kódy mohou být potřebné k řešení složitých problémů biotechnologie, a genového inženýrství. Zastánci rozvoje trhu s ekosystémovými službami tvrdí, že první podmínkou pro vytvoření takového trhu je zavedení jasných vlastnických práv k přírodním objektům ekosystémům. Vlastnictví nikoho nebo vlastnictví v rukou nezodpovědných subjektů v uvozovkách nezodpovědných subjektů vytváří riziko zničení ekosystému. Vlastnictví přírodních zdrojů ekosystémové povahy musí být v rukou velmi odpovědných hospodářských subjektů, opět v uvozovkách velmi odpovědných. Jejich soulad s nejpřísnějšími normami by měla potvrdit burza. Nový typ podnikatelských subjektů se již nazývá NAC společnost s přírodními aktivy. Mají se stát komerčními subjekty a dosahovat zisku prodejem ekosystémového zboží a služeb, například pohlcování skleníkových plynů, tvorba kyslíku, čisté vody. Pokud jde o genofond v privatizovaném ekosystému, biotechnologické a jiné společnosti jej mohou využívat na základě licence na příslušné duševní vlastnictví genetické a jiné informace týkající se volně žijících živočichů mohou vlastnit pouze SMC. Všichni ostatní jsou uživatelé a to za poplatek. Popis moderního projektu ekosystémové ekonomiky a ekosystémového trhu se může zdát jako blouznění šílence, proti němuž literární fantazie Alexandra Běliájeva bledne. Projekt však není fantazí. Je to součást plánu velkého restartu. Na internetových stránkách New Yorkské burzy je již k dispozici stránka věnovaná společnostem obchodujícím s přírodními aktivy. Stojí v něm: S cílem řešit rozsáhlé a složité problémy spojené se změnou klimatu a přechodem na udržitelnější ekonomiku jsou burza a Instinct Exchange Group průkopníky nové třídy aktiv založené na přírodě a výhodách, které příroda poskytuje. NAC budou odrážet přirozenou a produktivní hodnotu přírody a poskytovat prostředky úspor založené na životně důležitých stacích, které jsou základem celé naší ekonomiky a umožňují život na zemi. Příkladem přírodního bohatství, které by mohlo mít prospěch ze struktury NAC, jsou přírodní krajiny, jako jsou lesy, mokřady a korálové útesy, a také pracovní půda, jako jsou zemědělské podniky. Uvádí také, že komerční potenciál přírodního bohatství představuje 125 bilionů dolarů ročně v podobě globálních ekosystémových statků a služeb jako je sekvestrace uhlíku, biologická rozmanitost a čistá voda. Abychom pochopili, jak vysoké jsou pro autory projektu globálních trhů s ekosystémovými službami sásky, uvědomme si, že celkové celosvětové tržby z prodeje ropy a zemního plynu v roce 2020 dosáhly pouze 4,68 bilionů dolarů. Vyše zmíněná společnost uzavřela v září 2021 dohodu s New Yorkskou burzou cených papírů o vytvoření CPA a jejich uvedení na burzu. Burza získala menšinový podíl ve společnosti IEG. Jedná se o skupinu nebo partnerství, jehož účastníky jsou Meziamerická rozvojová banka, Rockefellerova nadace a Aberder Ventures. Společnost IEG založil v roce 2017 podnikatel a ekolog Douglas Eger. Jako generální ředitel IEG v zářijové dohodě uvedl IEG a burza společně umožní investorům přístup k bohatství přírodních zdrojů a učiní naši průmyslovou ekonomiku spravedlivější. IEG již vyvinula metodiky pro měření environmentálního profilu společnosti CPA a převedla jej na peněžní vyjádření. Patří mezi ně prodej ekosystémových služeb a přírodního kapitálu. Tyto ukazatele doplní tradiční výkonnost společnosti. New Yorkská burza cených papírů připravila ve čtvrtém čtvrtletí roku 2021 kótovací standardy a účetní informace pro malé a střední podniky a předložila je Americké komisi pro cené papíry. Očekává se, že Komise pro cené papíry schválí předložené dokumenty na začátku roku 2022 a první CPS budou na burze kótovány v roce 2022. Jak vyplývá z dokumentu IEG a Bolzy, založení KPZ začíná získáním pozemků s potenciálem vytvářet ekosystémové služby. KPZ jsou udržitelné podniky zprávy na ekosystémové služby produkované přírodními, pracovními nebo smíšenými pozemky. Přírodní označuje půdu nedotčenou hospodářskou nebo jinou lidskou činností. Pracovní půda je půda, která je v současné době aktivně využívána. Jedná se převážně o zemědělskou půdu. Mohou být přeměněny z produkce zemědělských produktů na poskytování ekosystémových služeb. Hybridní půda je půda, která má jak první, tak druhý typ půdy. Řada miliardářů již začala skupovat půdu, začíná hromadit přírodní kapitál a přeměňuje svůj virtuální finanční majetek na fyzický majetek půdu. Ve Spojených státech je nejčastěji jako hlavní kupec půdy označován Bill Gates, největší vlastník zemědělské půdy v Americe a celkem má společnost Gates ve Spojených státech asi 242 tisíc akrů, to je necelých 100 000 hektarů. Společnost Gates však není největším vlastníkem půdy ve Spojených státech. Pevní místo mezi miliardáři, kteří se specializují na nákup přírodní půdy, patří mediálnímu magnátovi Johnu Maloneovi. Ten má 2,2 milionu akrů rančů a lesů. Na druhém místě je zakladatel CNN Ted Turner. Ten má 2 miliony akrů, převážně divoké přírody. Zakladatel společnosti Amazon Jeff Bezos rychle zvyšuje své investice do pozemků. Američané jsou velmi znepokojeni s kupováním půdy miliardáři, zejména proto, že tito noví američtí feudálové mohou začít nově využívat získanou půdu. Znovu opakuji nadpis výše uvedeného článku v Nature News. Globalistické korporace začínají v Americe zabírat zemědělskou půdu v rámci emitent domain, aby ve jménu boje proti změně klimatu zastavili produkci potravin. Název článku mluví sám za sebe. Komentáře jsou zbytečné. To by ze světa stačilo. Pojďme domů. Protože nejen ve světě se dějí věci, ze kterých se člověku chce zvracet. Neočkovaní žáci nebudou smět na praxe. Aktivisté obsadili školu, krotilé zástupkyně. K incidentu mezi aktivisty a zástupkyní ředitelky došlo v pondělí na schodech před střední zdravotnickou školou, a vyšší odbornou školou zdravotnickou v Mladé Boleslavi. Skupina lidí připotkala studentku, kterou bude muset škola možná vyhodit. Podle stávající podoby vyhlášky o povinném očkování by totiž od března nemohla bez dokončené vakcinace na odbornou praxi. Redakce CNN Prima News následně mluvila se zástupkyní Markétou Bednářovou která nakonec šla místy rozuženému davu vše vysvětlit. Video z celého incidentu zveřejnila na Facebooku uživatelka a účastnice protestu Ida Fojtová. Potkali jsme se s jednou z našich žákyň a bylo nám s pláčem na tváři řečeno, že třídní učitelka jí oznámila, že pokud nebude vakcinována, budete jí propouštět ze studia, říká mluvčí skupiny zástupkyni ředitelky. Bednářová nejdřív muže s oznáčkem a českou trikolorou na hrudi vyzvala, aby ji řekl jméno a ročník zmíněné studentky, jejíž matka byla údajně členkou aktivistů. Poté se Bednářová pustila s klidem do vysvětlování. Postupujeme podle legislativy, která momentálně je, že student, který musí v rámci svého studijního programu provádět odbornou praxi ve zdravotnickém zařízení, musí být plně očkován, odpovídala. Vyjádření vedení střední zdravotní školy v Mladé Boleslavi ohledně očkování studentů narážila na vyhlášku schválenou bývalou vládou ANO a ČSSD o povinném očkování od letošního března pro lidi na 60 let a vybrané profese. Mezi nimi jsou jak zdravotníci, tak studenti absolvující praxi ve zdravotnických zařízeních nebo sociálních službách. Nový kabinet Petra Fialy Plánuje z předpisu vyřadit povinné očkování pouze pro věkovou hranici, o finální podobě vyhlášky ale budete teprve jednat. Jak redakci CNN Prima News potvrdilo ministerstvo školství, aktuálně jsou žáci a studenti povinni se v rámci praxí podrobovat testování na pracovištích. Pokud se žák ještě ten samý týden účastní výuky ve škole, musí se otestovat také tam a to testem, který mu poskytne škola. Ale zpět k tomu, co se odehrálo v Mladé Boleslavi. Pokud se vám nařízení nelíbí, běžte prezentovat své názory před úřad vlády. My nařízení respektujeme od prvního třetí mohou na praxi jen plně vakcinovaní žáci. Všechny jsme na to upozornili. Žáci prvního a druhého ročníku mohou pokračovat, ale vystavují se tomu, že až bude jejich studijní program vyžadovat praxi, Budou muset studium ukončit nebo přerušit. Samozřejmě, pokud se nezmění legislativa. Všichni víte, že nařízení se mění velice rychle, vysvětlovala Davu. Jenže mluvčí skupiny přesně na tuto formulaci čekal a vytasil se s argumenty, že veškerá zmíněná pravidla jsou neplatná a protizákonná. Vyzývám vás k ukončení protiprávní činnosti. Pokud si jako instituce budete stát za svými slovy, Dopouštíte se trestných činů, varoval Bednářovou. Ta odvětila, že tomu tak bude, až školu osloví soud a sdělí jim, že jednají protiprávně. Budete nosit zelené kalhoty, když vláda řekne? Bednářová opakovala, že škola jedná podle pokynů ministerstva školství. Takže, když vláda řekne, ať dva roky nosíte zelené kalhoty, budete je nosit? zeptala se jí jedna z aktivistek. To je velmi jednoduchá interpretace. Něco jiného je nosit kalhoty, něco jiného je vidět pacienty umírat, protože neměli vakcinaci. Každý máme svůj názor, odvětila zástupkyně. Vakcinaci prý věří a po jejím dokončení jí rohy ani ocásek nenarostly. Redakce CNN Prima News se následně s Bednářovou spojila – Sociální sítě nepoužívá, ale přesto si prý dokáže představit, co se na internetu po zveřejnění videa odehrává. Na e-mailu mám také dost ohlasů. Chodí mi obrovské množství podpůrných reakcí, prozradila. Volal jí ovšem také nejmenovaný lékař, který říkal, že vystoupení před školou od ní bylo chladné a nesoucitné. Bednářová prý nepřipouštěla žádnou diskuzi. Mluvil o slepých ovcích, které následují nařízení. Nemohla jsem v tu chvíli přistoupit na diskuzi nebo polemiku. Málo kdo ví, jak je to stát před lidmi, kteří chtějí cíleně stoupit do hádky. Na téma covidu se nebojím diskutovat, je to více sociální než zdravotní problém. Diskuze je potřeba, ale na odborné úrovni, ne na schodech před školou s rozlíceným davem. Nevím, jestli bych pak zachovala klid. Popsala své pocity. Pozoruhodné také je, jak k celému incidentu došlo. Aktivisté podle Bednářové přišli na schodiště před hlavní vchod, který následně zatarasili. Vedle ně je zvonek na sekretariát a ředitelství, na který neustále zvonili. Když někteří naši žáci odcházeli domů, okamžitě je zastavovali a ptali se jich, zda je vyhazujeme ze školy a jaké to je, když vyhazujeme jejich kamarády. Studenti se zalekli, přišli za námi a báli se. Museli jsme jim otevřít zadní vchod, aby mohli vůbec v klidu odejít, popsala zástupkyně. Tomuto ústavu nesvěřujte ani psa. Členové pedagogického sboru tak museli rychle reagovat. Zavolat policii by byla voda na mlín, vyvěsit telefon a zabarikádovat se by také nebylo vhodné. Nakonec jsme říkali, že tam někdo bude muset jít. Uvažovalo se, jestli nás půjde víc, ale nakonec jsem šla sama. Nastínila Bednářová a vyrazila vstříc místy rozuženému davu. Video končí tím, že aktivisté se s vysvětlením zástupky nespokojili a Bednářová se vrátila do budovy. Poté odešli a jejich organizátor se je snažil mírnit, někdo byl opravdu agresivní, uvedla. Odkud skupina pocházela vůbec neví. Redakci CNN Prima News se podařilo zjistit, že mezi demonstranty byl člen mladoboleslavské hudební skupiny Seven Jan Veselý, jeho partnerka Ida Fojtová navíc video zveřejnil. Veselý snímek sdílel na stejné sociální síti a napsal Donucování k očkování, vyhrožování a diskriminace dětí ze střední zdravotní školy v Mladé Boleslavi nezná mezí. Docela jsem byl zvědav na vyjádření vedení školy a k mému úžasu vše potvrdila alibistickou odpovědí, že vlastně pláčeme na špatném hrobě. Takovému ústavu nesvěřujte ani psa. Aktivisté byli i u Mladoboleslavské nemocnice, ale s nikým nehovořili, protože se k nikomu nedostali. Pan ředitel říkal, že organizátoři jsou snad z tábora, nebyli vůbec místní, popsala redakci Bednářová. Nová vláda se chystá představit novelizaci vyhlášky o povinném očkování nejpozději v půlce února. Minister zdravotnictví Vlastimil Válek za TOP 09 to řekl v prosincové partii. S ohledem na povinné očkování proti covidu by mohlo u profesních skupin dojít k respektování hladiny protilátek. U lidí na 60 let by se mělo úplně zrušit. Válek zároveň připomněl, že není příznivcem tvrdých opatření ze strany státu. Přesné znění bude prý záležet i na datech o variantě viru Omikron. Válek také považuje za nutné sladit postup při očkování členů vybraných profesních skupin se Světovou zdravotnickou organizací, kdyby vakcinace mohla probíhat po vyhodnocení testu na protilátky. Dovedu si představit, že pokud Omikron totálně nezmění pravidla, budeme takto postupovat, řekl ministr. Premiér Petr Fiala pak v lednové partii vysvětlil, že povinné plošné očkování odmítá jak on, tak válek. Lepší, než rozdělovat společnost a vytvářet tlak, je přesvědčovat ty, kteří nebyli dostatečně osloveni, nebo jim to zatím bylo lhostejné. Pro očkovat třetí dávkou v maximální míře je úkol, před kterým všichni stojíme, podotkl Fiala. Očkování u věkových skupin jde stranou, nesplňuje to kritéria obecné imunity. Je k debatě, zda ho nezavést u profesních skupin. Naprostá většina zemí ale nejde cestou povinného očkování. Je to velmi výjimečné a u nás proto nejsou sociální ani legislativní důvody, vysvětlil. A na závěr ve školství ještě zůstaneme protože tady zase někdo objevil Ameriku. CNN, to kvazi české, přineslo zprávu. Neustále změny ve výuce ničí psychiku dětí, trpí úzkostmi a depresemi, říká psycholožka. Přestože letos zůstaly školy i přes nepříznivou epidemickou situaci otevřené, děti jsou stále pod velkým tlakem. Musejí podstupovat testování, často končí v karanténě nebo izolaci. A výuka tak mnohdy probíhá hybridně, částečně online a částečně ve škole. Jak se na dětech podepsaly všechny restrikce spojené s covidem, na to se redakce CNN Prima News zeptala Galiny Jarolímkové, ředitelky pedagogicko-psychologické poradny pro Prahu 1, 2 a 4. Jak podle vás děti zvládají současná covidová opatření, kdy do školy sice chodí, ale musí podstupovat testování a často se dostanou do karantény nebo izolace? Není to pro ně náročnější, než kdyby měli online výuku? Podle výpovědí dětí, které se dostanou k nám do poradny, zvládají testování a nošení respirátorů bez výraznějších obtíží. Daleko horší je to z přechody z prezenční výuky na distanční a naopak. Děti, hlavně ty na prvním stupni, mají objektivní potíže s tím, že jsou zdravé a přesto nemohou ven s kamarády, na kroužky a podobně. Malým dětem se daná situace těžko vysvětluje. O zvyšující se frustraci jejich rodičů nemluvě. I pro samotné pedagogy je to velice náročné. Nejhorší je asi výuka hybridní. Je nepřirozené, že děti jsou už druhým rokem mimo své kolektivy, ať jde o prvňáčky či maturanty. Podepsala se na nich tato opatření hůře než na zavřené školy? Na všech z nás se tato opatření podepsala. Nejednotné postupy, stále se měnící nařízení a restrikce. Přes rok my, psychologové a speciální pedagogové, upozorňujeme na to, že jsou potřeba jasná pravidla, která se nebudou měnit každý týden. Děti jsou velmi vnímavé na podněty nás dospělých a jak se v nich mají vyznat oni, když ne my dospělí. Děti potřebují ke svému zdravému psychickému vývoji své kamarády, své koníčky a nějaký řád, na který jsou zvyklé. Takže se to projevilo i na jejich duševním zdraví? Ano. Máme ve školách daleko více dětí s úzkostmi, depresemi či panickými stavy před dvěma lety. Bohužel se to v budoucnu může projevit i závažnějším duševním onemocněním. Jako matka vnímám i to, že pro děti je COVID velký strašák, protože nevědí, co je čeká. Syn každé pondělí ve škole trne, aby nebyl pozitivní. A když jednou pozitivní byl, málem se z toho zhroutil. Jak by měli rodiče dětem pomoci, aby neměli takový strach? Dětem je potřeba vysvětlit, co pozitivita i nemoc znamenají, že pozitivní člověk nemusí mít žádné následky, nemusí zákonitě umřít, jak to někteří vnímají například z médií. Poslední rok a půl jsme médií a bohužel i vládními činiteli informováni jen a jen o všem negativním, kolik lidí je nakažených, kolik lidí umřelo, co vše covid způsobil, Neříkám, že to není potřeba, ale je určitě potřeba lidem sdělovat i pozitivní zprávy. Třeba o tom, co se podařilo, kolik dětí se narodilo a tak dále. Každý, kdo trochu rozumí psychologii, ví, jak funguje psychologie reklamy a že je potřeba mluvit o pozitivní stránce reklamy a čerpat z ní. Jaké budou mít děti znalosti? Přece jen už dva roky mají omezené vyučování, ani v letošním školním roce není výuka stoprocentní. Mají šanci to vše dohnat, nebo vyrůstá ztracená generace? Nemyslím si, že by děti nebyly schopné vše dohnat. Děti jsou šikovné, schopné a je potřeba jim věřit. Záleží hodně na pedagozích, rodičích, jak jim s tím pomohou. Určitě však jinak vše zvládnou žáci prvního stupně základní školy a jinak maturanti či učni závěrečních ročníků. Stále věřím většině pedagogů, že jim budou nápomocni, ale i samotní žáci musí chtít překonat určité překážky a jít za svým cílem. Určitě v době distanční výuky se děti mnohé naučili a mohou z toho vycházet v letech budoucích. Jak se říká, všechno zlé je k něčemu dobré a je potřebné z toho čerpat. Které děti jsou současnou situací podle vás zasaženy nejvíce a proč? Tato situace se podle mých zkušeností dotkla nejvíce žáků středních škol. Mám v péči studentku druhého ročníku střední školy, u které se v době distanční výuky a sociální izolace prohloubily psychické obtíže do té míry, že se u ní objevila sociální fobie z jakéhokoliv sociálního kontaktu. Přechod z distanční výuky na prezenční a zase zpět ji velmi poznamenal. Nejistota, strach z toho, co bude, pro ní neznámí lidé na opačné straně obrazovky, protože žáci předloňských prvních ročníků neměli šanci se osobně seznámit, když po měsíci školy přešli na dlouhou dobu na online výuku jak se u ní tyto obtíže projevily. Měla obavy z návratu do lavic, bála se strapnění před spolužáky a tuto situaci řešila sebepoškozováním a špatným stravováním, které vedlo až k poruše příjmu potravy. Výrazné obtíže se prohloubily v okamžiku návratu do školy a na odbornou praxi. Bála se spolužáků, učitelů, reakcí na její vzhled, na možné dotazy, jak se cítí a tak dále. V průběhu června přestala úplně komunikovat a uzavřela se do sebe, vše vygradovalo pokusem o sebevraždu. Co rodiče dívky, jak se k této situaci postavili oni? Ti byli z celé situace zničení, ale zároveň měli i jiné starosti. Tatínek zrovna bojoval s vážným průběhem covidu a velkou část jara strávil v nemocnici a maminka, která zajišťovala chod celé rodiny po stránce finanční i emoční, svou pozornost bohužel zaměřila jinam. Naštěstí vše dopadlo dobře a dívka je nyní kromě psychologické péče také v péči psychiatrie. Bohužel kapacity psychologů a psychiatrů se nenavýšily a let, zkdy jsou čekací doby i několik týdnů až měsíců. Jak mají rodiče poznat, kdy je vhodná doba zajít s dítětem k psychologovi? Určitě bych doporučila rodičům být v tuto chvíli dobrými pozorovateli svých dětí, být jim na blízku, když potřebují a podporovat je a povídat si s nimi, když chtějí. Jakmile zjistí, že se jejich dítě chová jinak než obvykle, měli by to začít řešit. Není potřeba hledat hned pomoc klinických psychologů nebo psychiatrů. Doporučila bych se obrátit na výchovnou poradkyni ve škole nebo na školního psychologa. Zda vnímají změny i ve škole. Co dělat v případě, že škola nemá svého psychologa? Prvotní péče ve škole může být zásadní a i pár rad může pomoci. Pokud ve škole školní psycholog není, lze se objednat do pedagogicko-psychologické poradny, která má danou školu v péči. Jednou z možností je stále i naše poradenská linka pomoci, kam si o rady stále i v současné době volají a píšou rodiče, učitelé i samotní žáci. Nejedná se však o krizovou linku či linku bezpečí. Všichni ale zde mohou dostat adekvátní odpovědi na své otázky a dozvědět se, co dál. Tak to vidíte. Hodina je pryč. Čas vymezený druhému monitoru tohoto roku je na konci a proto musíme skončit. To ovšem neznamená, že všem dnům je konec, tedy zatím. Doufejme, že to tak zůstane. Pro dnešek se s vámi od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí až do pondělí Ivan Votava. Naschledanou.